A Stando, pověz nám prosím tě úplný začátek. Mě by zajímalo, kdy se u tebe začala rodit nějaká myšlenka, že by si šel vlastní cestou, nebo že by si začal tvořit projekty vlastní. Tak já jsem to má tak asi jako mnohý. Mám pocit, že v tomto se tak jako podobáme, že já jsem vlastně mal nějakého tak trochu jako podnikatelského ducha v sebe odmala, takže já jsem například vždycky robil to, že já jsem naším pobytě pobral věci a potom jsem jich dal na stolík a predával jsem jim jich. Rodičům, takže to samozřejmě vždycky jako velmi dobře zafungovalo, lebo jsem přišel na to, které věci potřebuju a sice jako, tam jsem jako vždycky vyladěval ty svoje retorické schopnosti, ale nakonec jako vždycky nějaká koruna z toho kápla, takže to bylo dobré. A teraz ještě jsem si vzpomenul na jednu věc, úplně teraz taká ad hoc, že keď byly, mal jsem, nevím, asi 9 alebo 10 rokov, byla právě nějaká olympiáda. A ja som s kamarátom zobral jednu A4. Na tú A4 sme rukou namalovali niečo ala ako olympijský časopis. A po sídlisku sme behali vonku a hovorili ľuďom, či by nechceli podporiť vzniknutie tohto časopisu, kde by sme chceli informovať o tom, čo sa akože v priebehu olympiády deje. A, no a myslím si, že sme nejakých dobrých ako 50 korun vyzberali za ten večer. No tak sme sa potom rozdelili 25-25, no a proste, čo je doma, to sa počíta. Veľký zisk. Stando, pověz mi prosím tě k tvýmu prvnímu projektu, ke společnosti Galard. To je módní značka a mě by zajímalo, jestli to byl nějaký tvůj jako chlapecký sen, že založíš módní značku. Úplně, nebo jestli to byla... jsem o tom samozřejmě sníval, jsem byl přesně jeden z těch chlapců, který se... Normálně jsem si takto prostě... Mě bavili úplně jiné věci, ale zrazu, keď přijdete na to, že něco kupíte za 1000 korun a dokážete to predať za 2000 korun ještě předtím, než to vyrobíte, tak si jako hovoríte, že tam ta matematika celkom dobře vychádza. A vlastně na tom ten biznis stál. Já jsem vlastně proto to založil jako zakázkovou firmu, že... Baví se o košilích teď. Hej, teraz se například konkrétně budeme hovorit košele. Tak vlastně Galard je firma, která vyrábá obleky košele na mieru a v podstatě od začátku jsem to profiloval vysloveně jako tu nejdražší značku v České republice v této oblasti. Protože jsem si hovoril, že radši predám jeden oblek za 100 tisíc, než 10 oblekov za 10 tisíc. No a vlastně já začalo to ale s košelami a přesně, já jsem věděl, že tu košelu prostě vyrobím okolo 1000 korun, predám ju za 2000 korun a to ještě, keď si ten zákazník objedná, tak mi dá 1000 korun zálohu. Takže si hovorím, koľko potrebujem prostě kapitál, aby to fungovalo. No povedal jsem si přesně nula, protože vůbec, že ten zákazník mi dá zálohu, za kterou já to potom někde koupím, takže v podstatě tam aj vlastně ten kapitál na začátku byl úplně minimální, protože přesně stačilo, aby si zákazník XY kúpil proste 10 košiel, dal mi 10 tisíc zálohu, ja som objednal 10 košiel, zaplatil 10 tisíc, tie, ktoré mi dal on, tak tomu to doniesol, mi dal 20 a bolo 10 doma. Čili čiste, ty si založil Galard čiste kvôli tý obchodní príležitosti, že si videl skrz tie košiele. Ja sa teda priznám, že áno. Ako, a mimochodom z toho aj jedno tak ako ponaučenie, ako plynie, ja to ľuďom hrozne rád ako dávam. Ja si pamätám, keď som potom zakladal druhú firmu, tak som tam mal jedného spoločníka, ktorý mal strašný problém s tým, že mal PhD, ale že zrazu mal napríklad byť v tom provoze a robiť ako tú špinavú prácu. Hej. Ja si myslím, že dobrých 80% mojich zákazníkov ako nevedelo, že mám ako doktorát. A keď som im proste meral nohavice, tak som proste pred nimi klačal na tom kolene ako každý iný krejčí. A viem, že od... promovaného psychologa by si ten oblek nekúpili, ale od niekoho, komu veria, že tomu, že rozumie tomu biznisu, tak hej. Takže ja som normálne akože odohral ten príbeh, proste ten zážitok, ktorý som vedel, že ten zákazník očakáva, to som im proste dal a ja si myslím, že na tom je akože postavený ten ako vlastne akýkoľvek biznis, hej. Proste zákazník má nejakú potrebu, nejakú túžbu a ty mu to proste sa snažíš dať. Rozumím. A prosím, Stando, pověs mi, co se týče těch košil, nebo toho úplného začátku, pokud bych byl teď v té roli, že chci založit módní značku, kteroukoliv, tak jak bych měl začít, nebo jak ty jsi začal? Ty jsi zavolal na košile, dovezte mi košile, nebo hej, jak to probíhalo? No, takže, možno to některý tušíte, jak v tomto světě funguje nielen jako módní biznis, ale mnoho jiných biznisů. Tie veci, ktoré máte na sebe, nevznikli vo fabrike ako Versace, alebo vo fabrike Gant, alebo vo fabrike H&M. Vzniklo to proste v nejakej fabrike niekde na svete, teda v prípade H&M a podobne, práve zrovna ako Bangladeš, India a podobne. A v podstate tá firma vyrába proste oblečenie komukoľvek na objednávku. Takže napríklad, takže vlastne ty, keď chceš robiť modný biznis, tak si akorát musíš nájsť tieto firmy a dohodnúť sa s nimi na podmienkach, čo a jak ti vyrábajú. No ja som chcel robiť zákazkový biznis, pretože vlastne akmile idete do konfekcie, to znamená, že kupujete niečo, čo si dávate na sklad a potom si to ľudia o vás berú z vešiakov, tak to musíte kupovať na sklad. A to je samozrejme problém, pretože tam už máte ako obrovskú kapitálovú náročnosť. No
A já jsem právě do toho šel takto, lebo jsem si právě spočítal, že tím pádem nemusím naskladkupovat nič a reálně jsem si vlastně našel akurát dodávateľov, ktorí mi to vlastně takýmto spôsobom vyrábali. Takže já jsem si reálně urobil web, vymyslel jsem si nějakou značku. Jediné, co jsem nechal vyrobit, byly pekné tašky, do kterých jsem potom ty košele v prvom rade dával. No a takže tím prvým krokem je najít si prostě dobrých dodavatelů. A je pravda, že to na tom je největší oriešok, protože oni jako existují, někteří jsou horší, někteří lepší. A obzvlášť teda potom, když jsme začínali vyrábať obleky na míru, tak to byl samozřejmě oriešok, protože já si myslím, že v České republice v současné době je dobrý oblek, povedzme, ušít 4 ľudia. Hej. Takže vlastně, keď máte 4 ľudí, z toho, povedzme, traja robia pre konkurenciu, tak vy prostě viete, že toho 4. potrebujete pre seba. Povedzme, to človek, čo napríklad robí akože na svoj brand a vy ho prostě potrebujete napríklad presvedčiť, nech sa vykašle na to svoje podnikanie, nech sa napríklad stane vašim dodávateľom. A následne sme vlastně takto dokázali ale preťahnuť aj tých konkurenčných dobrých ľudí.